Perka, satana. Co se tady uplatní víc? Normální tank nebo stíhač? Stíhač, a jdu na Bčku. A jo, a na Ačku. Jdeš na Ačko, no? Jo. ZIS 30, vážně. Na pancíř, ale probiju kolik? Ale nemám po jumbo. Mám bo... Strom. Mambo, jambato, el mambo, jambato. Hej, debil. Debil si já. Co tam děláš? Já si tady zalezu. Do svátnýho sporáku. Teď budu víc. Svetáko naladím a jinak nic. Já jsem se zasek. Chceš to vytlačit? Nechci. Řekni, zatáhni mi za prst. Ale už jsou náčku. Nech mě bejt. Chytej. Jupi. Dávaj, Lano. Mambo. Mám hračku. Takhle se to dělá. ZIS 30 je kamarád. Jedeš, prcku? Mak. 40 kiláků. Já jich 60. Čau, Emo. Taky prototyp. Oj, plín! Flakus, retardus, acht. Přeby to pětalo smysl. Co? Mambo italiano. Mambo, jambato, mambo, jambato. Já mám původně v plánu, že jedu na Bčko, že jo? Jo, přesně to jsem čekal. Že tě zabije letadlo? Jo. Mambo, cachno italiano, Jumbo, cagnato. Kdo ne? Víš, jsem šel. A trochu. U tebe? Ne u tebe. Je mi vidět? Není mi vidět. Je mi vidět? Je mi kurva vidět! Je mi trošku vidět. Ale ne, uchyles. Uchyle, les! Na Bčku je celá armáda. Já mám problém, hraju vodko, střílí po mě tank, který nevidím. Praňujeme jinak a to, a fuck, 85. Maňás? Krabice 85. Co? Pozitivní zničení. Já jsem Artinou zabil... Lol.
LOL. Já jsem Martinu zabil krávě 85. Ale mít Artinu, tak to tam vypálím celý. Jako DVDčko. Násral jsem Stalina o trochu víc. Putin mě zaplatí a jinak nic. Jsem dal jsem štuky, jo. Ty jsi vyžral toho štuky. Fuck Dreadnought. We need some potatoes. Krabice 85. Kávečko nebo si mám vzít AAčko? Poraď. Nedokážu říct. Takže AAčko. Stejně lítej letadna. Toč, Ivane, toč, toč. Někdo mě vyžel. Pěkný pomoc. Strefil jsem kreténa do kolečka. Upadla mu na zem zbíječka. Co? Vás? Oh, jenom live. Co? Tvoje hyperbolt. Oh shit. Babruská bomba. Píči, jak točná. Nastavil se nepřítel svojí prdel. No, dostal jsem čípek. Přeby ty dvacítky. Ano. What? To jsme na tom tak blbě? Kakra, máme nějaký tank na Ačku. Bol jsem. Tebe zabila ta věc, co je na Ačku. Jo. Uhaz to, Ivar. Ty vole, vejku prše, musím zabít okno. Těžko. Co? Težko, já vím. Já jsem poděkoval. Ty vás jsem třetí? Žijete Artinu na tom akru. Italská kravina. Mám špatnou zprávu, šéfe. Oh shit. To jsi nemohl říct, že letí? Kachna? Kachna? Šajdze. To na mě míříš? Říkám, mám špatnou zprávu. No. Pokud je bouřka, ty vole, lomeno déš, tak, za chvilku mi vypadne Wi-Fi. Co mě střelíš do křichtu? To není ponec. Dokonce dva. Je ta pan Jemutanga. Ty vůli. Artinu náčku. Big Chungus. Nepřátelské síly obsadili zónu. Dakadakada. Ty stromy za to nemůžou. Ale jo. Letadlo. Vždyť já jsem v letadle. Boss. Jak, když já žiju?
Aha, já myslím, že ho začal hrát raketa nebo bomben. Ne, já jsem v letadle. Ne, že na tvůj stroj naletával Japonec. Že... Zabil jsem VKčko raketou. Mambo jambo, hey, mambo jambo italiano. Oh fuck. A suky štuky. Já to přežil. Já. Viděl se k němu střelo to kolečko? Ne. Počkej jo. Já jsou druhý. A úplně na piču body.